To je hlavní strana. Tam si vole. Mě toto písat moc nehrali, já jsem nechci tomu trošku pomoct. To znamená, že traja herci budou zpěvat. Promiň, mistr Kvíc vás si orazí. Bude dělat bublík. Ale mám chci říct, že mám nějakou písovat. Bude už písovat nějaký název. Jo, název písničky, tak něco hlavnické, ne? Něco pekne, nějaký název písničky a oni vlastně prostě vždycky jedno slovo. To je, který teď skladby, který si jako skladby celé. Čiže vymyslí si, že... Nová píseň je Leoška. Ahoj, červený tulipánku, nebo tak. Co pan Leoška? Když ti kdo má funkčně, jak se bojíš, ne? Takže jenom šakný, tak. Po čem bys chtěl písničku? Po červeném tulipánku. Když se baví, vole, jo? No a ty znáš jako tu písničku od nich? Jsi už nevěděl, jak se vyvolím tu, ale jako... Jsi to mohl vymyslet, ty má. No, mohl, z romantický název. No, malovaný. Malovaný. Něžný. Pečící plech. No, malovaný nočník. V češtině to je malovaný nožík. Dnešní malovaný nožík. Začíná cívaný zpěvák. Dnešní malovaný nožík. Noc je dlouhá, moc je moči. Musím se vykadit. Rádio hraje hudbu, já pomalu poslouchám. Thank you.